Představuju vám Digital Signage Smart řešení společnosti BenQ. S dovolením obrazovku zapnu, nic víc už mi provádět nebudu. Jedná se o Digital Signage obrazovky řady ST ve velikostech 43, 55, to je náš případ, a 65 palců. Jedná se o all-in-one ucelené chytré řešení, které združuje průmyslový displej plus Digital Signage přehrávač a interní paměť. Jinými slovy, dostávám pro digital signage, reklamní nebo informativní obsah komplexní ucelené řešení. Obsah je nahrán buďto lokálně pomocí USB flash disku nebo po síti přes cloudové BenQ řešení, které už je ale zpoplatněné. A co může být typem obsahu? V tomto případě máme kombinaci dvou frameů s měnícími se obrázky, Full HD video a webovou stránku s nastavením aktualizace po 10 vteřinách. To, co je důležité, i tato kombinace v interním přehrávači je naprosto plynulá, bez trhání, bez cukání. Různé typy obsahu se mohou v průběhu dne dle naplánování plynule měnit. To znamená, v tomto případě mám sekci 4 různých obsahů, ale jednoduše v průběhu dne v rámci naplánování mohu přecházet na jiný typ obsahu. Nyní přecházíme na video, které je naplánováno jako další, to znamená celá plocha 100% plochy obrazovky je využito jako zobrazovač videa. Důležité opět zmínit oproti amatérským řešením při přechodu mezi různými typy obsahu a další sekcí, dalším obsahem, nedochází k zobrazování žádných přehrávacích prvků. Jednoduše obsah za obsahem, to, co chceme zobrazovat. Profesionální digitální médium a navíc i jeho provedení. Obrazovka má velmi tenký rámeček, to znamená důležitou částí je hlavně ten obsah, který chceme zobrazit. Nikde není zobrazeno žádné logo. Obrazovka je velmi tenká, lehká, bez nějakých vysokých nároků na instalaci. Digital Smart Signage a řešení společnosti BenQ, konkrétně model ST550K.